Dobrý večer. Dnes se slunce v Česku ukázalo o trochu častěji než včera. Nakrátko třeba v Liberci a v Pardubicích. I v Praze se snažilo prodrat se nízkou oblačností. A v souvislosti s tou nízkou oblačností v Krušných horách a Slavkovském lese se objevilo i slabé mrholení. A protože jsou tam teploty pod nulou, může se tam tvořit slabá ledovka. Na většině míst nízká oblačnost zůstala a protože fouká docela čerstvý vítr, tvořily se za horami nastavenými kolmo na vítr a taky za Českomoravskou vrchovinou na oblačnosti vlny. Dobře jsou vidět na družicovém obrázku. A tam, kde málo foukalo, třeba na severní Moravě a ve Slezsku, jsou rozptylové podmínky špatné a koncentrace prachu ve vzduchu vysoké. Stanice měřící kromě jiného právě koncentrace polétavého prachu teď aktuálně hlásí nejvyšší hodnoty v hodinových průměrech ve Valašském Meziříčí přes 200 mikrogramů na metr čtvereční. V Olomouckém, Zlínském a Moravskoslezském kraji platí smogová situace. Na Třinecku vyhlásili dneska v 15:30 regulaci. 12-hodinový klouzavý průměr překročil hranici 150 mikrogramů na metr krychlový a nepříznivé rozptylové podmínky vydrží na Moravě a ve Slezsku i zítra. A kromě toho nepříznivé budou i na jihozápadě Čech. Je to vidět na ventilačním indexu. Přes den se jen nepatrně zlepší. Dobré rozptylové podmínky budou naopak tam, kde bude foukat silnější vítr. Takhle by to mělo vypadat zítra v poledne. Nejsilnější bude vítr na Vysočině. Tam čekáme nárazy kolem 55 km za hodinu. V souvislosti s výškovou tlakovou níží je zítra o trochu pravděpodobnější slabé sněžení nebo smíšené srážky než třeba v neděli. Vydatné ale sněžení nebude. Na horách na severu může napadnout maximálně do 5 cm. V neděli to bude znovu nejvýš 1 cm. Pokud míříte o víkendu na hory, tady je počasí, které by mělo převládat na hřebenech. Na severních horách může zítra slabě sněžit. V neděli už bude víc slunce. Teplejší bude Šumava a Krušné hory. Nejstudnější pak Jeseníky a Beskydy. Pokud si uděláte výlet na mistrovství světa v Hochfilzenu, zítra by tam mělo být znovu při sprintech krásně. Ráno budou teploty slabě pod nulou, přes den se dostanou na 3 stupně Celsia nad bod mrazu. A vítr ten by ani zítra foukat prakticky neměl. Naopak silný vítr a vydatné sněžení ochromilo severovýchod Spojených států od New Yorku po Boston. Problémy se dotkly víc než 50 milionů lidí. Zrušeno bylo kvůli počasí na 4000 letů. A teď už zpátky na sociální sítě a snímky, které nabídly nejenom u nás, ale taky v zahraničí. Halové jevy se objevily díky ledovým krystalkům na horách v Bulharsku. Částečně protrhaná oblačnost pak třeba v Jeseníkách. No a silnější vítr tvořil i ze zbytků sněhu na některých silnicích slabé závěje. Námraza. To byl další častý jev, který se objevoval na fotografiích. No a teď už zpátky k tomu, jak to vypadalo v uplynulých 24 hodinách. Zatím frontální systémy zůstávají mimo. Tady se ale vytváří ta výšková tlaková níže, která částečně bude zítra ovlivňovat počasí hlavně na západě Čech a je příčinou té zvětšené oblačnosti, která se bude vyskytovat a pravděpodobnějšího slabého sněžení nebo smíšených srážek, které se právě v Česku zítra můžou objevit s větší pravděpodobností na severních pohraničních horách. No jak to konkrétně bude vypadat. Nejdřív biometeorologická předpověď. Ta bude na dvojce. V noci čekáme teploty mezi 0 až minus 4, ojediněl až minus 9 stupňů Celsia, převládající zataženo, ojediněle možnost slabého sněžení nebo mrznoucího mrholení. A vítr východní silnější už jen na Českomoravské vrchovině, tam nárazy kolem 55 km v hodině. A to i zítra přes den převládat bude velká oblačnost. Místy se může objevit slabé sněžení s větší pravděpodobností na severních pohraničních horách. A teploty minus 1 až plus 3 stupně Celsia. V neděli při slunci klidně až 5 a šance na slunce je větší než třeba v průběhu zítřejšího dne. Bude zataženo nebo oblačno, slabé sněžení nebo mrznoucí mrholení jen ojediněle. V podstatě podobné teploty nás čekají i v pondělí při slunci až 6. Naopak při nízké oblačnosti teploty jen těsně nad bodem mrazu. No a v dalších dnech té nízké oblačnosti bude postupně ubývat. Stále častěji se bude vyskytovat polojasno nebo skoro jasno, a to i v těch nejnižších polohách. Tolik počasí, teď už události.